u dalšího videa a teď vám ukážu, jak hacknout odběry. Tak, dáte si nějaký webový prohlížeč, já si dám třeba Google a teď tam napíšete já teda nehackuju, ale já vám to chci ukázat. Je to první a se přihlásíte a tady dáte výběry a dnešní video je všechno a ne, promiňte, mě to úplně vypadlo z hlavy, že dnešní video končí a čau.